Milí bratři a sestry, tak vás zdravím i na dnešní biblické okénko a vítám tady opět Honzu Hermana. Ahoj. A chceme tady nad Božím slovem rozjímat nad otázkou Kristova vzkříšení, našeho znovuzrození a i svatosti, kterou nám Ježíš vydobil. Na úvod se pomodlím. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za tvé slovo. Děkujeme ti, že můžeme spoléhat na tvoji lásku, na tvoji pravdivost, na tvoji věrnost a prosíme tě, abys nás vedl skrze Ducha Svatého i při tom dnešním rozjímání, abychom v tvém slovu viděli to, co tam opravdu máme vidět, to, co je důležité. Prosíme tě za všechny posluchače, aby správně rozuměli, aby je to slovo povzbudilo a abys i tak působil v našich životech. Amen. Amen. Tak jsme se s Honzou dohodli, že probereme první list Petrův a budeme se dívat na to, jak apoštol Petr působil nebo kázal, jak formuloval i svoji víru. Že já bych poprosil Honzu, aby přečetl prvních 5 veršů a pak se k tomu tak vyjádříme. Petr, apoštol Ježíše Krista. Přistěhovalcům rozptýleným v Pontu, Galácii, Kapadokii, Ázii a Bitinii, vyvoleným prozřetelností Boha Otce skrze posvěcení ducha k poslušnosti a skropení krví Ježíše Krista. Milost vám a hojný pokoj. Požehnán buď Bůh a Otec našeho Pána Ježíše Krista, který nám ve svém velikém milosrdenství daroval nový život, když vzkřísil Ježíše Krista z mrtvých. Povolal nás k živé naději, k nepomíjivému, neposkvrněnému a nevadnoucímu dědictví, které vás čeká v nebi, zatímco vás Boží moc skrze víru opatruje ke spáse, která se zjeví na konci času. Tak apoštol Petr vlastně tohleto píše, dá se říct, pohanům nebo křesťanům z různých míst, které jsou tady jmenovány. A velmi pravděpodobně ten list píše z Říma, někde kolem roku 60, kdy už křesťané zažívali dosti silné pronásledování, ale ještě to nebylo před tím Nerovým běsněním, to se teprve chystalo, ale bylo to už na spadnutí. Takže ta opozice proti křesťanství, takový nenávistný postoj světa, už se začal projevovat a vlastně my zatím můžeme vidět v tom pozadí ďáblovi snahy udusit nebo vyhladit křesťany. Protože v nich viděl nebezpečí, viděl v nich potenciál toho, co by mu vzalo moc nad lidmi. Takže apoštol Petr tady vyzvedá právě tu Kristovu autoritu a to jeho jméno a mluví o jeho vzkříšení. Říká, že je to vlastně naše dědictví. Tak jak vnímáš ty, Honzo, to svoje dědictví v Kristu? Tak já vnímám svoje dědictví jako tím, že se můžu označit, že jsem Boží dítě, že jsem jeho syn, tak že mi Bůh dává něco, co můžu po něm zdědit, co bych možná dřív, na co bych dřív neměl nárok. Ale co to je? No tak já vidím to, že to moje dědictví je to, co jednou přijde. To je nový život, věčný život v nebi, který přijde potom, až zemřu. Mm-hmm. A tady na zemi ještě něco? Mm-hmm. Něco to ovlivní tady na zemi? Nebo vnímáš už tady na zemi, že se něco v tom životě změnilo, když jsi uvěřil? Tak určitě se to změnilo hodně. To je ambice. Nadlouho, ale třeba lékař. Mm-hmm. Jo, no tak jako změnilo to jednak můj pohled, jednak na všechno i přístup k věcem. Mm-hmm. Takže mi to změnilo život, ale to nejdůležitější, co jsem s tím získal už tady na zemi, je naděje. To, že můžu žít s tím, že můj život nebude končit za pár desítek let, ale bude pokračovat. Mm-hmm. Tady je, já mám ekumenický překlad teda, tak tady mám v tom třetím verši, velebený buď
Bůh, Otec našeho Pána Ježíše Krista, dal nám vzkříšením Ježíše Krista nově se narodit. Jo? K té živé naději. Oni si mluvil teda, že máš tu naději, ale to nové narození, zažil si to nějak osobně? Nějaký takový zlom v životě, kdy jsi vnímal, že něco je jinak v tobě? Mm-hmm. Já jsem takových situací zažil víc, několik, takže úplně do dneška nedokážu úplně identifikovat, co z toho bylo jako to znovu zrození jako samo o sobě. Mm-hmm. Ačkoliv teda vím, že určitě něco z toho to bylo. Ale jo, zažil jsem opravdu momenty v životě, kdy jsem cítil, že se ve mně děje něco, co prostě se ve mně dřív nedělo. A že se odvracím od toho, co jsem byl, co jsem dělal, jak jsem myslel dřív a žiju jinak, žiju nově a ne ze svý vlastní vůle. Mm. Já jsem to taky vnímal nějak podobně, když jsem kdysi uvěřil a byl to takový okamžik, od kterého už jsem nemohl přestat myslet na boží věci, nebo věděl jsem, že prostě Bůh je se mnou na každém kroku nebo každý den, jako nešlo to vypnout, jako říct, tak teďka budu 14 dní někde na dovolený a nepotřebuju vůbec nic. Já prostě jsem všechno pak porovnával k těm duchovním pohledům, duchovním věcem. A tady je takový zajímavý místo v tom 5. verši. Boží moc vás skrze víru střeží ke spasení. Když to vezmeme v té době, kdy to apoštol Pavel psal, tak ty křesťani skutečně prožívali různý postihy nebo pronásledování a ta boží moc nás střeží, dá se říct taky chrání, abychom nestratili spasení nebo abychom ho nezahodili v nějaký zkoušce. Jak to tam máš přeložený? Já to mám stejně. Střeží ke spasení, boží moc. Mm-hmm. Takže Bůh nám dává svýho ducha, aby nás vlastně nějakým způsobem vedl k cíli, aby nás schránil a pokud my s ním spolupracujeme, tak k tomu cíli dojdeme. To je naděje pro nás. Takže pokračujeme v tom čtení od 6. do 9. verše. Mm-hmm. Dobře. Proto se radujte, i kdybyste teď museli nakrátko snášet různé zkoušky. I pomíjivé zlato se přece zkouší ohněm. Vaše víra je ale mnohem vzácnější. A když se ukáže její ryzost, bude vám to ke chvále, cti a slávě v den zjevení Ježíše Krista. Nikdy jste ho neviděli a přece ho milujete. Ani teď ho ještě nevidíte a přece v něj věříte. Radujte se tedy nevýslovnou, velkolepou radostí, protože dosahujete cíle své víry, spásy duší. Tuto spásu se pečlivě a pilně snažili vystihnout proroci, když prorokovali o milosti připravené pro vás. Píděli se potom, na koho a na kdy jim ukazoval Kristův duch, který byl v nich a předpovídal Mesiášovo utrpení a následnou slávu. Bylo jim zjeveno, že ne sobě, ale vám tím zprostředkují poselství, které vám teď přinesli ti, kdo vám kázali evangelium v duchu svatém, seslaném z nebe. Tyto věci by rádi zahlédli sami anděle. Hmm. Takže výzva k radosti. To jsme měli teďka i v neděli kázání. To bylo s Filipským. Radujte se. Přestože jim visel meč nad hlavou, nebo v té době vlastně Římani zabíjeli ty odsouzence na kříži, nebo křižovali křesťany. Bylo to asi velmi těžký období a nebyly to nějaké zkoušky, které bereme my v dnešním poměru jako banální. Jo? Že prostě oni měli, opravdu jim šlo o život. Právě v těch krizových situacích se ukazuje, jak je ta víra cenná. Tady je zmínka jako rozmanitých zkoušek. Samozřejmě to slovo platí univerzálně, tak jaký můžeme mít zkoušky my dneska? Co můžou mít dneska mladí lidi za zkoušky? Kromě zkoušek na ETSce. No to je fakt, že zkoušky na ETS jsou pořádné zkoušky, ale takhle já si nedokážu asi představit, že bych něco srovnával s tím, čím si museli procházet oni. Protože to bylo teda nesrovnatelný. Ale
Myslím, že dneska spoustu lidí, ať už mladších, starších, řeší hodně problémů a zkoušek třeba v různých vztazích, ať už jsou to vztahy partnerský nebo rodinný, nebo to vztah s Bohem a cokoliv, co se týká nějakých vztahů, tak si myslím, že to jsou oblasti, na které je člověk citlivý a který, když nějak nevycházejí podle toho, jak by člověk chtěl, tak leco začne vzdávat možná a začne to být problém. Takže to si myslím, že to tak vnímám kolem sebe, že je jeden z velkých problémů. První církev asi byla víc taková odhodlaná položit život, jo? Že to byl, oni skutečně to měli postavený tak, že když se zjistilo, že někdo věří v Krista, tak mu třeba byl zabaven majetek, jo? Jako pokud se to prokázalo, nebo ho zbavili nějakých práv. Zkrátka vůbec to nebylo jednoduchý přijmout Krista a přesto spousta lidí se obracela ke Kristu a měli v něm naději. Jakoby přijali to evangelium úplně naplno. A tady Petr říká, ač jste ho neviděli, Krista, přece jste ho přijali. Věříte v něho a jásáte nevýslovnou radostí. To není možný jinak, než že museli mít nějaký zjevení, nějaký způsob setkání s Kristem, že to nebylo jenom takový to vyprávění, hele, my vám řekneme něco o nějaké historické postavě a vy se pro něj natchnete. Myslíš, že je něco takového možný jako zjevení nebo potkat se skrze co mohli uvěřit ty pohané v Galácii, Kapadokii, Ázii? No, řekl bych, že asi jako většina z nás, tak jednak díky evangeliu, díky zprávě o božím činu pro nás. Někdo jim to tam musel říct. Mm-hmm. Určitě slovo, které bylo řečeno možná horlivěji, než jsme my zvyklí. Možná to bylo přesvědčivěji. Možná zatím byla moc Ducha Svatého, který ty lidi zapaloval v srdci. Mm-hmm. A tak docházíte cíle víry, spasení duší. To je vlastně o to jde, o tu záchranu lidského života pro věčnost. Mm-hmm. Takže v tom vidím, jak je důležité kázat Boží slovo, vhod i nevhod, a vlastně se Boží království šířilo. Pro mě je to jedna z nejsilnějších jako pasáží. Možná, lec kdo znáte, chválu milujeme, ač nevidíme, která je přesně, to je vlastně složená z těchto veršů. A je to chvála, která vždycky mě, kterou mám rád, která mě vždycky přivede, řekl bych, na tu správnou cestu a taková hluboká. Tady pak je o těch, kteří předcházeli v té době proroci a různý boží mužové a ženy, služebníci. A vlastně ti, kteří zažili Krista přímo naživo v době jeho služby a kázání, tak byli svědkové. Oni to dosvědčovali a bylo jim zjeveno, že tím neslouží sami sobě, nýbrž vám. Přinesli evangelium v moci Ducha Svatého, seslaného z nebes. Zvěstovali vám toto spasení, které i andělé toužili spatřit. Že ten okamžik záchrany lidstva, to, co Bůh udělal pro lidstvo, bylo tak významný, tak slavný. Jak by se to mělo ztratit někde v historii, jako někde zapadnout? Prostě je to klíčové místo v dějinách lidstva a od toho se odvíjí pak další směr celé planety. Když tohle Petr psal, tak ještě netušil, jaký přijde pronásledování nebo vraždění od toho Nera, co všechno vymyslí proti těm křesťanům. A asi mnozí znají to Quo Vadis, kdy ten Petr odchází z Říma a vlastně tam se pak na cestě potká s Pánem a on se ptá, kam kráčíš, Petře, Quo Vadis. A ten Petr říká, no vlastně musím se zachránit, protože tam budou ty křesťani vyhledávaný, zabíjený. A Ježíš říká, tak já tam jdu mezi ně, jdu místo tebe. No a na základě toho se vlastně
Petr obrátil a šel zpátky. To je nějaký historický román, ale to jenom předesílám, co všechno ty křesťany čekalo. Jo? Čím byla ta jejich víra otestována. Tak budeme číst dál, 14. verše. S odhodlanou myslí a ve vší střízlivosti se proto spolehněte na milost, kterou vám přinese zjevení Ježíše Krista. Poslouchejte Boha jako jeho děti. Nepoddávejte se choutkám, které vás ovládaly v době vaší nevědomosti. Ten, který vás povolal, je svatý. Právě tak buďte svatí v celém svém životě i vy. Je přece psáno, buďte svatí, neboť já jsem svatý. Bůh nikomu nestraní, ale každého soudí podle jeho skutku. Jestliže jej nazýváte svým otcem, hleďte, abyste svůj dočasný pobyt zde prožili v posvátné úctě. Víte přece, čím jste byli vykoupeni ze svého marného životního způsobu, zdíděného po předcích. Nebylo to pomíjivými věcmi, stříbrem ani zlatem, ale vzácnou krví Kristovou. Ten byl jako beránek bez vady a poskvrny, předem vybrán, už před stvořením světa, ale teď na konci času byl zjeven kvůli nám. Díky němu věříte v Boha, který ho vzkřísil z mrtvých a oslavil jej, aby tak vaše víra a naděje směřovala k Bohu. Jsou nádherný slova a Petr vlastně tohleto staví před oči křesťanů, aby jejich víra opravdu stála na Kristu, ne na nějakých skutcích, na zásluhách, ale na samotném Kristu, na jeho oběti. To napojení se, to, co nám Ježíš umožňuje, spojit se s Otcem v nebi. Buďte svatí, jako je svatý váš Otec. Může vůbec člověk dosáhnout nějaký dokonalosti nebo svatosti, kterou tady vidíme? Já jsem přesvědčen, že my lidsky nejsme schopni nějakou svatost vyprodukovat sami ze sebe. Prostě naše tělo nás tahne k nějakým přirozeným sklonům a víceméně jsou sobecké, hříšné nebo různě zaměřené někam jinam než na Boha. Ale to, co nám Ježíš umožnil, vydobil, že s Bohem navazujeme vztah, že nás přijímá jako své děti a vlastně to spojenectví s ním nám umožňuje, že se do nás ta jeho svatost dostává. Dopraví do nás skrze ducha a pak nás vede i k tomu, že se některých věcí zřekneme nebo že s nimi přestaneme a ukáže nám život, který je v jeho dimenzi nebo podle jeho principu. Pokud bychom zůstávali v hříchu, což někteří křesťané, ty Nikolajte to tak učili, že vlastně my jsme Kristovou obětí očištění a můžeme žít jakkoliv dál ve svých požitcích a hříchu, protože Ježíš nás vykoupil, že jo? Ale tohle Bůh nenávidí. Ta změna, ten vstup toho jeho ducha do nás znamená, že přestaneme některé věci dělat a začneme žít jinak. Zažil jsi nějaký takový přelom nebo něco, co jsi musel opustit, co jsi ve svém životě změnil po uvěření? No, spíš bych mě zajímalo, jestli něco, co jsem nezměnil. Mm-hmm. Jako většina křesťanů jsem si zažil to, že ve chvíli, kdy jsem uvěřil, tak jsem měl takovou představu, že teď už budu žít život jako spořádaný křesťan. Teď už to bude všechno dobře. Už to bude skvělý, teď už budu prostě dobrý. A jsem si tak jako myslel, že jako v těch svých prvních modlitbách jsem fakt jako tomu věřil. A díval jsem se, proč to nepřišlo. A normálně jako dneska jste se mohli setkat s různýma lidma, kteří si říkají holisti. A tady ten holismus je takový hnutí, takzvaně křesťanský, ve kterém jsou lidi, kteří si myslí, že už jsou jako tak svatý, že už nemůžou být víc svatý, jo? Že už vlastně nevědí, jak víc být svatý. Samozřejmě je to hereze, protože my víme, že toho nejsme schopní, přesně jak jsi říkal, v tomhletom těle, na tomhle světě. Ale pravda je taková, že i přesto, že to nejsme schopní, tak na to nesmíme rezignovat a musíme se snažit s tím bojovat.
jak to říká i Pavel, prostě utíkejte před hříchem, utíkejte před smilstvem, zepřete se ďáblu, uteče od vás. Je to něco, co i když víme, že to nedosáhneme, tak je klíčový, aby jsme s tím bojovali. Tady je takový slovo, který se týká právě toho vykoupení. Tady je řečeno zprázdnoty svého způsobu života, který jste přejali od otců nebo od těch předků. Vás nevykoupil Bůh zlatým stříbrem, ale převzácnou krví Ježíše Krista. On je ten beránek bez viny. To vykoupení se týká nejen jako budoucího času, kde ho budeme trávit, ale týká se i způsobu života. Právě to, jak lidi tady na té zemi žijou a jsme zvyklí vlastně dělat věci, aniž bychom o nich přemýšleli. Prostě se naučíme nějaký principy a může se i ukázat, že jsou po staletí ty věci špatně, že ty lidi pořád opakujou něco marného, pořád dokola. Ať to jsou různý boje, války, hromadění, majetku. Prostě je to špatně. Ale lidi nic jiného neumějí. Jsou v tom chycený a my vlastně pokračujeme. A Ježíš nás vykoupil z tohohle způsobu. To mně se líbí tenhle verš, že vlastně nás osvobozuje k jinému způsobu života. A to znamená nežít sobě, ale žít jako boží děti, mít svobodu božích dětí a prokazovat dobro druhým nebo šířit to boží království. Myslím si, že tahle první církev to zažívala hodně a oni skutečně, jim to úplně radikálně změnilo život. No, pro nás křesťany je prostě důležitý, že věříme ve vzkříšení Ježíše Krista z mrtvých. Kdyby on nevstal, kdyby to ta prvotní církev neviděla a nedoložila, tak by jsme byli na tenkým ledě. Vlastně by jsme hájili něco, co jsme sami nezažili, neviděli. Jo, takže proč by proto člověk měl položit život? Ale to, co se prokáže v našem životě, když uvěříme, že Kristus v nás začne působit, že skutečně jsme vykoupeni, že máme svobodu božích dětí, že můžeme žít jiný způsob života, než je tenhle svět. Což je otázka, jestli se to daří v dnešní době, protože ten svět nabízí opravdu komfort, takový jako pohodlný, spotřební život. A myslím si, že i nám křesťanům to není cizí, že nás to přitahuje. Taky s tím nějak bojuješ, Honzo? Nebo máš asketický život? Já si nemyslím, že asketický život by byl úplně nějaký jako cíl. Přece jenom Pavel píše, umím si užívat chudoby i bohatství. Ježíš taky píše, že ho přezdívali žirouta pijan vína, taky si asi uměl užít. Čili já si myslím, že v tom není problém. Problém je, pokud to je to jediné, co náš život obsahuje. A zvlášť mezi jako svojí generací, mezi mladýma, vidím, že to je takový životní nastavení. Prostě užít si a zemřít. Těžit z toho maximum, no, takhle. Já když jsem uvěřil, tak jsem měl takovou představu, že prostě se úplně oddělím. Nevím, kde se to o mě vzalo, že prostě budu mít jenom stolek, postel, Bibli a budu sloužit Pánu, jo. Ale pak jsem pochopil, že to úplně tak nejde a vlastně i tím, jak jsem chodil do různých sborů a viděl jsem, jak tam ty lidi žijou, tak že vlastně u nich jsou úplně normální a jenom v určitých věcech se vlastně lišíme od světa. Ale jde o to, aby jsme se vůbec lišili od světa. Aby v nás bylo to podstatný, ten nový život, aby se dal nějak vystupovat, vidět. Takže to, co ve mně asi nejvíc působilo, že jsem to musel sdílet, já jsem o tom musel pořád mluvit se svýma kamarádama, když jsme šli někam do restaurace, jak jsem byl zvyklý dřív, tak jsem to prostě musel sdílet, čemu jsem uvěřil. Oni chvíli poslouchali, ale většinou po druhém, třetím pivu už neposlouchali, už se chtěli bavit o něčem jiným. Ale někteří z nich přijali, někteří z nich aspoň jsem jim dal Bibli a
šli se mnou občas někam se podívat. No, je to zápas. Mm-hmm. A pokud člověk není znovu zrozený, tak neví, proč by to měl opustit, tento komfort světa. Tady je taky o tom znovu zrození, znovu v tyhle kapitole, 23. verš. Znovu zrodili jste se nikoli z pomíjitelného semene, nýbrž z nepomíjitelného, z živého věčného Božího slova. To je základem naší víry. To je to slovo, které se dá shrnout do toho jména Ježíš Kristus. Takže asi pro každého člověka je důležitý i tohle jméno. A pak pochopit nebo uvidět mi takový zjevení, co vlastně Ježíš pro člověka, pro mě osobně udělal. A když to člověk přijme, tak dochází k tomu znovu zrození z toho ducha na základě toho slova. Slyšel jsem svědectví i o tom, že někdo našel jenom útržek z Janova evangelia a četl to a prostě když byl v krizové situaci, volal k Bohu o pomoc a najednou dostal tenhle ten kousek Božího slova, tak uvěřil na základě toho slova. Tak přečteme ještě kousek z té druhé kapitoly, který navazuje a tím budeme končit. Mm-hmm. Odhoďte proto všechno zlobu, každou lest, pokrytectví, závist i všechno pomlouvání a jako čerství novorozenci se dožadujte neředěného mléka Božího slova, abyste jim rostli ke spáse. Pokud jste ovšem okusili, jak laskavý je Pán. Hmm. To je úplně jasný důkaz nového života, toho nového narození. Tak jako když se narodí miminko, tak nejdřív začne plakat, to je jako to, musí prostě se uvolnit ty plíce a pak hledá u ty maminky, kde by se to dítě nasytilo, napilo toho mléka a to je pro nás, pro Boží děti, Boží slovo. Samozřejmě potřebujeme taky péči toho obecenství, té rodiny, toho zázemí, takže taková iluze, že někdo si uvěří jen tak a může si žít svoji víru někde stranou, ten člověk nemůže růst nebo nemůže vlastně se rozvíjet zdravě. Obecenství je potřebné. Byť by bylo malé, ale je nutné. Takže to nefalšované duchovní mléko. Abyste jim rostli ke spasení. Vždyť jste okusili, že Pán je dobrý. Jak ti chutná Boží slovo? No, je chutný. Občas těžko stravitelný, mm-hmm. ale výživný. No, pak je taky tam ta tuhá strava, takový ty složitější věci, ale to mléko, co by to mohlo být, to mléko? No, tak já to vidím tak, že protože jako Boží slovo vnímám primárně Bibli, tak to vidím tak, že v první řadě pro mě je to teda to, co čtu, to, jak poznávám Boha skrz jeho slovo. No ale zároveň samozřejmě je tam takový ten živý vztah, který spolu máme a kdy jako čerpám přímo od něj, jako ať už skrz modlitbu, skrz... Vnímáš, že k tobě Bůh mluví. Mm-hmm, jako, tak. Mm-hmm. Že potřebuješ to slovo do tvý konkrétní situace, do ty tvý duše, na jaký seš úrovni. Mm-hmm, je to tak. A Bůh to dělá různě. Mm. Občas mi to dá skrz Bibli, občas ke mně mluví skrz jiný lidi. Mm-hmm. Občas ke mně mluví sám, v myšlenkách, ve snech, různě. Jo. Určitě právě v tom obecenství, kde se potkáváme, tak nás může někdo oslovit, nejenom v kázání, ale prostě při rozhovoru. Různá svědectví, ale samozřejmě Boží slovo máme každý v Bibli, což je výsada dneska. Dřív to lidi neměli, dřív byli závislí opravdu na tom, co jim kde přistálo v myšlenkách a mnohdy to byly různý i bludy, ale díky Bohu máme Boží slovo, takže se jim syťme, buďme hladoví jako ty miminka, ať nás Boží slovo vykrmí. Tak to můžeme uzavřít. A můžeme. Jestli tě můžu něco poprosit, by se s náma pomodlil.
Pane náš, já ti chci děkovat za to, že i v tomhletom těžkém čase, kdy se nemůžeme vidět osobně, kdy nemůžeme mít to společenství a obecenství spolu, takže aspoň takhle můžeme být nějak propojený skrz tebe, skrz různý technologie, které teď máme. Tak jsem za to vděčný, pane. Tě prosím, aby si nám svoje slovo osvětloval, abys k nám skrz něj mluvil, abychom i tak to, co nám Petr chtěl skrz ten první list svůj říct, abychom to dokázali nějak naplňovat. Prosím tě o to, abychom chtěli být svatí, abychom chtěli měnit svůj život ideálem tvým, ne svým, pane, ale abychom zároveň to nedělali podle sebe, ale s tvojí pomocí, abychom byli proměněný a posvěcený skrze Ducha Svatého. Tak tě prosím, ať odhodíme opravdu ten svůj starý život a nevracíme se k němu a jdeme s nadějí a s vírou přímo k tobě. Amen. Amen.